Thank you.
představitelí kapli dynámy starostů obce Smrdelnice Zdeňka Pesnaříka, místo starostů Milana Treku, doprovází je předseda Slováckého hlučku Marek Bartoš. Dovolte mě, vážení přátelé, abych využil tohoto dnešního dne k tomu, aby jsme předali Slováckému kroužku ve Feronicích pamětní list, který bude umístěn na Slovácké chalupě, jelikož, jak už to bylo řečeno, je 90 let od založení Slováckého podlužáckého kroužku. Jak se to vždycky přeje, minimálně jednou tolik, a jak jsme u toho taky, ale já si myslím, že když vidíme tady ty děti a ještě uvidíme další děti a viděli jsme při úvodním programu, že máme děti, které mají zájem o folklor, o tanec, o zpěv a doufáme, že to tak bude pokračovat i nadále, že bude vyrůstat ta další generace, která ponese ty naše krásné zpěvy, tance a samozřejmě i kroj, tak, aby jsme to zachovali i pro ty další generace a opět se setkávali, a určitě nejenom ve Feronicích, ale i na jiných folklorních podlužáckých akcích. Takže ještě jednou bych chtěl předsedovi Slováckého kroužku Marku Bartošovi pogratulovat a samozřejmě všem, kteří jsou tady v dnešním zastoupení z části toho Slováckého kroužku, ještě mnoho úspěchů. Dobré odpoledne, dovolte i mně poděkovat obci Feronice za spolupráci, kterou spolu máme a my si toho velmi vážíme a samozřejmě jsme velmi rádi za tu pomoc a spolupráci, kterou s obcí ve Feronicích máme. A jak říkal pan starosta, dalších 90 a my si budeme přát, aby i těch dalších 90 let ta spolupráce s obcí ve Feronicích fungovala tak, jak doteď. Takže děkujeme a hezkou zábavu a hezké odpoledne.